Dané, národní tým se sešel v Pardubicích před mistrovstvím světa už ve středu. Jaký byl váš program a co jste absolvovali od té středy? Tak od té středy jsme měli, hnedka jak jsme přijeli, jsme měli ráno trénink, večer první zápas s Maďarama, přespali jsme další ráno, další trénink zase s Maďarama, takže dva dny stejný. A včera jsme měli ráno trénink a volno až do teďka. Je forma, je to cítit, je tým soudržnej, bude bojovat o co nejlepší výsledky? Tak soudržnej je, bojovat budeme určitě o co nejlepší umístění. Já myslím, že kluci si padli a doufám, že to bude dobrý. Tebe čeká první domácí šampionát před vlastníma divákama, takže budeš nervóznější, budeš tady mít svoje fanoušky na tribuně? Tak nervóznější, před každým zápasem jsem trochu nervózní a já jsem tady byl v roce 2011 se kouknul, když jsem začínal s inlinem. Bylo tady strašně moc lidí, takže se na ně těším a ty domácí fanoušky přijdou, moji známí, kamarádi, rodiče. Takže se na to strašně moc těším, bude to úžasná atmosféra. Jaký je váš cíl pro šampionát? Medaile a pokud ano, tak jaká? Tak samozřejmě, že by byla nejlepší zlatá, ale to se uvidí až v průběhu. Uvidíme, na co budeme mít a já doufám, že můžeme dojít co nejvíc. Děkuji moc a držíme palce.